Tak já jsem dneska Pavrčer Haky viděla naživo opravdu poprvé tady v Plzni. Viděla jsem ho předtím na videu zprostředkovaně, ale to samozřejmě není ono. Ale když jste jako u té atmosféry a vidíte to naživo, tak samozřejmě to má jako úplně jiný náboj. Vlastně jsem hrozně příjemně překvapená, co všechno se na tom elektrickém vozíku jako dá dokázat. Jak rychlý to dokáže mít sport, že se na vozíku prostě dokáže brzdit smykem, že to má neskutečný náboj, neskutečnou atmosféru, že jsou tady prostě týmy, které mají svoje zázemí, trenéry, to je samozřejmost, ale že se vlastně jako dokážou navzájem hecovat, to je prostě jako v každém jiném kolektivním sportu. Já musím říct, že se mi to líbilo moc, no. Konto bariéry obecně sport podporuje často a podporujeme ho moc rádi, protože samozřejmě víme, že to vlastně ten sport lidi nejenom udržuje v nějaké, řekněme, dobré fyzické kondici, ale zároveň je vlastně udržuje pohromadě v určité komunitě. Je to vlastně strašně fajn i kvůli tomu, že to člověku zvedá sebevědomí, když nějaký sport dokáže ovládnout a dokáže v něm vyniknout. A teď nemyslím, že musí být nutně paralympijským olympionikem, ale že prostě i v tom kolektivním sportu dokáže být platným členem toho svého týmu. A zrovna dneska to tady bylo jako vidět, že lidi s různými handicapy, ať už většími nebo menšími, dokážou udělat vlastně sehraný tým, že je to nesmírně baví a že je to hrozně naplňuje. Takže my vlastně sportovní aktivity lidí s handicapem podporujeme rádi, často, podporujeme jak vlastně individuální sporty, tak samozřejmě i ty kolektivní a je to jeden z nejhezčích projektů, které v nadaci máme.